Ahoj přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dneska půjdeme hodně do hloubky a já se na to nesmírně těším. Tématem je svobodná vůle. A to je téma obrovsky důležité pro nás jako jedince, pro celou společnost, ale i pro celou naší civilizaci. Když tohleto téma dobře uchopíme, pochopíme, tak dokáže zcela transformovat to, jak vidíme sebe i svět kolem nás. Pokud se nám to podaří, tak na konci tohoto videa budete odcházet s tím, že máte větší pochopení pro své činy, pro své rozhodnutí a hlavně pro činy jednání a chování ostatních. Ale říkáte si, svobodná vůle, proč takovéhle filozofické téma, k čemu mi to bude dobrý, se tady v tom filozoficky babrat? Nebudeme se v tom filozoficky babrat. Tohle video bude nesmírně praktické a chci hned od začátku jít k jádru věci. A proto tu mám pečivo. Houska. Rohlík. Vyberte si jeden z nich. Ať už jste vybrali housku nebo rohlík, tak tomu, co jste udělali, říkáme rozhodnutí. Svobodné rozhodnutí, vaše rozhodnutí, svobodné rozhodnutí ze svobodné vůle. Je to tak. Nikdo vás nenutil, měli jste tady možnosti, mohli jste si vybrat. Ale bylo to rozhodnutí skutečně svobodné, bylo projevem svobodné vůle? A proč jste si vybrali housku nebo rohlík? Teď vám řeknu něco, co vás možná překvapí. Kdybychom se vrátili zpět v čase do toho stejného momentu, kdy jsem vám položil tuhle tu otázku o housce nebo rohlíku, tak byste si znovu vybrali stejně. A to pokaždé. Není možné, abyste si vybrali jinak. A dokonce toto už potvrdila i neurověda. Díky experimentům jsme zjistili, že to, zda si vyberete rohlík nebo housku, tak váš mozek ví 300 milisekund před vámi. To znamená, ještě než vy získáte ten pocit toho, že rozhodujete, tak už bylo rozhodnuto. A vy pouze toto rozhodnutí vykonáváme. Do tohohle toho se dostanu trošku později a vysvětlím to ještě lépe. Tohle byla jenom taková návnada na začátek, ale pojďme si dát ještě jeden malý test. Zavřete oči a vybavte si jakékoliv zvíře. Co vás napadlo? Pes, kočka, tygr, sok, muflon, kráva. Co bylo to první? A byla tohleto vaše svobodná volba? Bylo to vaše rozhodnutí? Nebo vám jméno toho zvířete prostě naskočilo do hlavy? Když začnete pozorovat své myšlenky, tak si uvědomíte to, že myšlenky sami vznikají a sami zanikají. Ale my nemáme tu moc vybrat si svou příští myšlenku. Ta tam prostě jenom naskočí a máme tu volbu, tu možnost, buď to se jí zabývat, nechat si tou myšlenkou teda to zvíře poradit, anebo počkat na jinou myšlenku. Ale je tohle svobodná vůle? Je tohle svobodná volba? Protože já si svobodu představuji tak, že si vybírám z plné škály možností. Pro mě svoboda není vybrat si ze dvou věcí. A vy, starší z vás, si pamatujete, že jste šli za komunismu nebo socialismu do obchodu a byli tam dva jogurty. A říkali vám: Ano, máte svobodnou volbu, můžete si vybrat ze dvou jogurtů. Ale pro mě je svoboda to, že si vybírám z nekonečné škály možností. Protože z definice slova svoboda pro mě, je to, že svoboda jsou nekonečné možnosti. A aby my mohli provést svobodnou volbu, svou svobodnou vůlí ze zvířat, tak by přeci to muselo fungovat tak, že v té hlavě se mi objeví jména všech zvířat. Všech zvířat, která jsou na země kouly, abych já z nich mohl svobodně vybrat. A teď, kdyby se mi tam objevilo těch 10-20 tisíc možností jako seznam, tak já přeci nebudu tíhnout k nějaké možnosti víc nebo mín. Já přeci nevyberu kočku, protože jsem měl kočku, nebo psa, protože jsem měl psa, ale já přeci budu svobodně volit z deseti tisíců zvířat. Jenže to se neděje. A svobodná volba a svobodná vůle je iluzí. Iluzí, která je. Neskutečně zažraná do fungování tohodle světa, iluzí, které většina z nás věří, a hlavně, jak si ukážeme za chvíli, tak je vetkána tak hluboko do tkáně tady tohohle systému fungování nás jako lidí v tomhle hmotném světě, že už jsme to prostě jako tak přijali a raději si svá rozhodnutí přivlastňujeme. Znamená to tedy, že jsme pouze roboty, kteří reagují na své myšlenky a vlastně nemáme žádné slovo v tom, kam se bude ubírat náš život? To taky není pravdou. I když jako lidské bytosti nemáme svobodnou vůli, tak máme vůli. A to je obrovské. Máme tu moc něčemu věnovat nebo nevěnovat pozornost. Máme tu moc tu myšlenku propustit. A když tu vůli použijeme k tomu, abychom pracovali na sobě, abychom se očišťovali od různých nevědomých programů, vzorců mysli, abychom. Pracovali se svými stíny, nechali na povrch vyplavat emoce a prožili je a vlastně očišťovali svou bytost, tak se můžeme dostat do stavu a fáze bytí toho, že naše vůle bude rovná s boží vůlí. To znamená, že vše, co se bude dít, tak bude naší vůlí. A my budeme plně v souladu se vším, co se děje. A to je Nejvyšší možná svoboda, které lze v tomto světě dosáhnout. Nejvyšší možná svoboda lidské bytosti. A tam už nevolíte. Tam už není třeba se rozhodovat, protože, jak říkám, naše vůle je boží vůlí. A v tomto videu si teda řekneme o tom, jak vlastně funguje v naší civilizaci koncept svobodné vůle. Roztrháme si ho na cucky, to vám, to vám slibuju. Ukážu vám, co o tom říká neurověda. A pak si řekneme, pro mě to nejdůležitější, že to, že nemáme svobodnou vůli, není prohra, ale ba naopak výhra. A řekneme si, jak dosáhnout toho, nebo jak si uvědomit to, že naše vůle je Boží vůlí? Tak pojďme na to. Ať už jste se někdy zabývali konceptem svobodné vůle nebo ne, jistě mi dáte zapravdu, že náš svět, naše civilizace, funguje na základě toho, že jsme architekti svých rozhodnutí, že se svobodně rozhodujeme a pak za svá rozhodnutí neseme odpovědnost. Ať si říkáte, proč je vůbec důležitý se v tomhle nějak rýpat? No pro mě je to důležitý v tom, protože na základě premisy svobodné vůle funguje celý náš svět. Celý právní řád je postaven na tom, že neseme odpovědnost za svá rozhodnutí. To, že jsme lidmi, to, jak prožíváme to, že jsme lidmi, také silně souvisí s konceptem svobodné vůle. A tohleto téma se prolíná i vztahy, Vším. Svobodně si vybíráte partnera? Svobodně si vybíráte práci? Já si myslím, že je nesmírně důležité ukázat, jak to vlastně s tou svobodnou volbou je. Když chceme vstát ze židle, vstaneme ze židle. Když máme chuť na párek, tak si dáme párek. Když máme chuť někomu dát facku, tak mu dáme facku. Já, když se rozhodnu vám useknout ruku, tak je jasné, že jsem toto rozhodnutí udělal svobodně, ze svobodné vůle jsem vám usekl ruku a tak bych za toto rozhodnutí měl pikat. Ale co když je to úplně jinak? Co když my nejsme architekty svých rozhodnutí, ale pouze vykonavatelé? Co když si ta rozhodnutí přivlastňujeme, protože takhle funguje naše lidské ego v tomto hmotném světě, které si prostě to rozhodnutí přivlastní? Co když to rozhodnutí vzniká mimo nás? A jak vlastně vzniká takové rozhodnutí? Jak vlastně vzniká taková pohnutka? To je krásné slovo, pohnutka, jako pobídnutí k nějakému hnutí. Jak vznikne pobídka k nějakému hnutí? To já prostě si jednou tak sedím tady na posteli, mám krásný odpoledne a najednou se rozhodnu někoho zabít? Není to tak, že prostě přijde myšlenka a já reagují na tu myšlenku a pro někoho tahle ta myšlenka je tak extrémně silná, že ji nedokáže ovládnout? Každé naše rozhodnutí je totiž závislé na mnoha okolnostech. Ať už osobních, jako je naše minulost, výchova, předsudky, nebo biologických, to jaké jsme rasy, jestli jsme muž nebo žena, nebo třeba sociálních, do jaké patříme sociální skupiny, co se vlastně v naší společnosti slušíci nesluší, co je OK dělat a co není OK dělat. A to je pro každou společnost přece zcela jiné. A dle všech těchto faktorů se rozhodujeme. Takže i když si to vlastně ani neuvědomujeme, jsme naprogramováni a determinováni dělat určité typy rozhodnutí když se rozhodneme někoho zabít, tak ho zabijeme a přeci dává smysl, abychom si odpikali trest, protože musíme nést odpovědnost za své činy. Byť na tom je založena celé fungování naší společnosti celého světa. A právě proto je téma svobodné vůle tak kontroverzní, právě proto se o něm moc lidé nechtějí bavit, protože když půjdeme do hloubky tohoto tématu, tak zjistíme, že celý ten systém nedává smysl a že je založený na něčem, co není pravdou. Na začátku jsem vám dával vybrat mezi houskou a rohlíkem. A právě takováto volba mezi dvěma věcmi dovedla k úvahám filozofa Sema Herise. Ten napsal knížku o svobodné vůli a právě na jejím začátku uvádí fascinující příklad, který mě vlastně úplně poprvé donutil o tomto tématu před několika lety přemýšlet. Sem totiž každé ráno rád začíná s teplým nápojem a má rád kávu i čaj. A on za boha nemohl přijít na to, proč má některý den chuť na čaj a dá si čaj, a proč jiný den si dá kávu. A přemýšlel nad tím a snažil se zjistit, čím to tak je. Ale jediné, k čemu mohl dojít, je to, že si volí mezi několika možnostmi. A vlastně vždy jen volí to, zda udělá to, co cítí, to, na co má chuť. To znamená, On nemá plnou svobodnou vůli udělat cokoliv. On v té situaci, ta situace se prezentuje, že vstane a má chuť na čaj. Tak pak ta situace nabízí možnosti dát si čaj, nedát si čaj, ale to není plně svobodná vůle. Kdybychom měli plně svobodnou vůli, tak sem Harris vstane a v hlavě se mu udělá plejáda možností, co všechno je možné udělat v tu chvíli. To znamená rozběhnout se, skočit padákem, dát si kolu, osouložit svoji manželku. Prostě tisíce a tisíce a miliardy možností, které všechny musí mít vlastně stejný náboj kdyby všechny možnosti měly stejný náboj, to znamená, byly stejně neutrální, tak pak přeci přichází ta svoboda volby. Pak přichází ta svobodná vůle. Já si svobodně vybírám tady z té myriády, plejády možností to, co chci já. Jenže my fungujeme tak, že nemáme sta tisíce možností. A hlavně ta mysl si ani nedokáže představit možnost, kterou sama nezná. Protože pokud já jsem neviděl, nebo nezažil, nebo mi o tom nikdo neříkal, jaký je skok padákem, tak v té mysli se nemůže zrodit, hele, jdi si skočit padákem. Já jsem se s tím někde musel setkat. Někde mi tam někdo musel zasít to semínko do toho mýho computeru, O skoku padákem. Takže my si vlastně pouze vybíráme z nabízených omezených možností a tomu říkáme svobodná vůle, tomu říkáme svobodná volba, ale už vlastně to svobodná vůle ani volba není a navíc se nepozastavujeme nad tím, proč jsme si zrovna vybrali tu a tu možnost. Mně se nejvíc líbí, co k tomu říká filozof Schopenhauer. Mohu chtít něco jiného, než chci? Ne, nemůžu. Protože kdo určuje, co chci? Já to rozhodně nejsem. Protože kdyby bylo na mě, nechci nic a mám klid. Pak bych se nikdy za ničím nehnal, po ničem netoužil. Jinak řečeno, všechno, co volím, je podmíněno tím, co chci. Ale já neurčuju, to, co chci. A v tom je to celý zakopaný. A když tohle to vím, tak jasně, můžu tý vůli vzdorovat, můžu zaměřit pozornost někam jinam, ale už tady operuju v té aréně zúžených možností. Rozhoduji snad o tom, co mě vzrušuje? Rozhoduji o tom, co se mi líbí, co se mi nelíbí? Rozhoduji o tom, co mi chutná, co mi nechutná? Jaká partnerka mě přitahuje, jaká ne? Ne. Všechno jsou to pouze reakce na podněty. A pokud jsou to reakce na podněty, jakože jsou, tak pak náš trestní řád a pojednání o vině a trestu nemá smysl. Sam Harris ve své knižce o svobodné vůli právě dává příklad jednoho muže, který měl obrovské nutkání vyvraždit celou svou rodinu, ale cítil, že je s ním něco v nepořádku. Takže když vyvraždil celou svou rodinu a zabil sebe, tak nechal dopis na rozloučenou, aby zkoumal jeho mozek, protože měl pocit, že s ním je něco v nepořádku. A když vyskoumali jeho mozek, tak zjistili, že tam měl nádor, který tlačil na nějaký centrum, který je zodpovědný za tyto reakce. Takže on nevraždil ze svobodné vůle, ale kdyby sám sebe nezabil, no tak by šel sedět. Pikal byl za své činy, i když vlastně za své činy odpovědný nebyl. Protože Oni by nemohli zaživa rozříznout jeho mozek a zjistit: Hele, tady je nějaká malinká věc, která na to tlačí. No, to asi mohlo změnit to vaše rozhodování, tak jste vlastně neviny. A teď si pojďme říct, co o svobodné vůli říká neurověda. Vy o mě, kteří sledujete tenhle ten kanál, tak víte, že já nejsem úplně velkým fanouškem vědy a výzkumu, protože jsem poznal, pochopil a pocítil, že tuhle tu realitu, tenhle ten svět je možné jenom prožívat empiricky prožívat na vlastní vědomí, na vlastní duši, na vlastní kůži. Takže všechno, co se snažíme vlastně popsat slovy, uchopit myslí, tak je daleko od pravdy. Ale přesto, protože věřím, že na toto video se budou koukat i lidé, kteří jsou racionálně založení, kteří chtějí ty tvrdé důkazy, tak jsem se rozhodl, že tady odcituji dva výzkumy. Jeden je tradiční z 80. let, kdy Benjamin Libet provedl sérii experimentů, ve kterých dokázal, že náš mozek ví, kterou z daných možností si vybereme 300 milisekund předtím, než se pro tuto možnost rozhodneme. A to je to, co jsem říkal na začátku videa. Že ještě předtím, než jste se rozhodli pro housku nebo pro rohlík, tak váš mozek už věděl, co si vyberete a mohli bychom to změřit. Libet totiž vyskoumal, že ještě předtím, než dojde k pohybu těla, tak v našem mozku už o této možnosti bylo rozhodnuto. A to přesně 300 milisekund předtím. Nám se pak zdá, že jsme se rozhodli vybrat si housku, ale reálně je to tak, že bylo rozhodnuto v našem podvědomí za nás a nám se to pouze jeví jako naše rozhodnutí, a to rozhodnutí si pak přivlastňujeme. Docela šílené, co? A v jiném experimentu, kde měli lidé mačkat dvě tlačítka, se pomocí FMRI zjistilo, že podle toho, které vlastně oblasti mozku se na tom fMRI rozsvítily, tak ty výzkumníci věděli 7 až 10 vteřin předtím, než zmáčkli to tlačítko, jaké tlačítko zmáčknou. A to mně přijde, že jestli někdo chce důkaz, tak tady ho má. A jestli to někdo vidět nechce, tak to neuvidí. I to je jeho pseudo svobodnou vůlí. Ale já radši než výzkumy, tak mám reálný život. A v tom jsem vypozoroval to, že prostě si nemohu za žádnou cenu zvolit příští myšlenku, zvolit pocit, zvolit preferenci, to, co se mi bude líbit, to, co se mi nebude líbit. Fakt si to zkuste. Zkuste si zavřít oči s tím, že si zvolíte příští myšlenku. No prostě to nejde. Bude chvíli ticho, bude klid a pak se tam nějaká myšlenka objeví. Stejně tak jako váš pocit, nějaký objeví se pocit v těle. A vy pak jenom pracujete s tím, co vyvstane. To už je pak na nás. Pak máme různé možnosti, jak pracovat s tím, co vyvstane. A v tom je vlastně ta naše největší svoboda a největší síla. Je jak? Kvalitně my můžeme pracovat s těmi podněty, které vyvstávají. A tohle má nesmírně mnoho úrovní a dá se obsáhnout do levlu, kdy vás nějaká svobodná vůle vůbec nebude zajímat. Naše pozornost je totiž absolutně klíčová, je to ten nejlepší nástroj a díky pozornosti a vůli my zcela můžeme změnit to, jak reagujeme na ty podněty. A nemusíme vůbec reagovat na ty podněty, protože ty myšlenky, ty se tam budou objevovat, ty pocity, ty se tam budou objevovat, tak to prostě je. Je to jako zapnutá televize v místnosti. Prostě ta tam bude, ta televize zapnutá. Ale vy ji můžete poslouchat, nemusíte ji poslouchat, můžete ji poslouchat na půl nemusíte reagovat na to, co ta televize říká. A v tom přichází ta svoboda. Už jsme si vysvětlili, že si přivlastňujeme svá rozhodnutí a své činy, jako by byly naše. A to je funkcí ega. Ego je vykonavatelem akce a vlastně řídící jednotkou celé bytosti. Ale když váš život řídí pouze ego, není to radostný život, protože ego je smrtelné, neustále se cítí ohrožené, není mu dobře v přítomném okamžiku takže se neustále hrabe v minulosti anebo se obává budoucnosti a ego je reaktivní. To znamená, když třeba vás někdo uhodí a vy jste silně v egu, tak prostě automaticky jako čertík z krabičky vyletíte a uhodíte ho zpátky. Je to prostě akce a reakce. Je to mechanické. A teď proč mluvím o egu? Když dokážete rozpoznat své ego, mechanismus toho, jak funguje, tak můžete vystoupit mimo tuto egoickou úroveň myšlení, mimo tuto reaktivnost. Vlastně nemusíte být tím robútkem, který automaticky reaguje na nějaký podnět, ale v každé situaci se vám otevře plejáda možností. Čím vyšší úroveň vědomí, tím více možností. Pojďme si to vysvětlit na jednoduché situaci, třeba toho, že vás někdo urazí. Já jsem si to rozdělil od 0 do 5, s tím, že ta nula je nula možností, vlastně jedna možnost reakce, to je ta automatická reakce. A na 5, tam jste na té nejvyšší úrovni vědomí a máte nejvíc těch možností. Takže na 0, někdo vás urazí napálí vám pěstí a vy mu instantně vrátíte tu bombu pěstí. Akce, reakce, jste obětí vlastně by se dalo říct z té situace, alespoň se tak cítíte, protože jste v té egoické mysli podnět, reakce, tečka. Na úrovni jedna, tam máte jednu možnost navíc. Můžete toho člověka jenom slovně urazit. Takže na úrovni 1 máte zase tu možnost dát mu pěstí, ale taky si uvědomujete, že ho můžete třeba jenom seřvat. V úrovni 2 tam se zase posunula trošku úroveň toho vědomí, tím pádem se zase rozšiřují ty možnosti a už máte možnost z té situace utéct, máte možnost předstírat, že ta situace není, anebo tu situaci vytěsnit. Na úrovni 3. Prostě můžete se jenom toho člověka zeptat, hej, co děláš? Co mě napadáš? A to je vlastně jakoby další možnost. A pak jdeme na ty úrovně, kde je to pro mě zajímavý, takhle jsem si to rozdělil já, je to jenom prostě náhodný příklad, ale na té úrovni 4 máte všechny ty předešlé možnosti, ale teď vy už si uvědomujete, co se v té situaci děje. To znamená, vy dostanete tu ránu, a teď vlastně nereagujete. Teď vám tam naskakují ty možnosti. Můžu ho napadnout, můžu se s ním pohádat, můžu utíct, uniknout. Ale protože už jste na vyšší úrovni vědomí, tak máte pochopení toho, co se děje a řeknete mu třeba, hele, to se mi nelíbilo, že jsi mě uhodil, se mnou to nesouzní. Myslíš, že bys mě měl takhle napadat? A na úrovni 5 kde máte plné pochopení sebe, všech a už jste prostě na vysoké úrovni vědomí, tak se na něj podíváte a řeknete mu: Vidím, že trpíš, bratře, a že jsi mi potřeboval ublížit. Je to v pořádku, pokud to tak cítíš, a nehněvám se na tebe. Tohle je jenom příklad. Ale jde o to, že s tou vzrůstající úrovní vědomí, se nám otevírají možnosti. Čím víc vlastně očišťujeme tu svoji bytost a stoupáme po těch úrovních vědomí, tím více možností máme v každé situaci. A to je to, čemu říkáme vůle. Mně se líbilo, jak to popisoval Jarda Dušek když se ho ptali na svobodnou vůli, on říkal, no není, ale je vůle, to je na tom volantu, jak se, jak se ten volant takhle kvedlá, jo. A to bylo přesně, přesně popsaný, tak to je, to znamená, ten volant je připevněný. s tím volantem jde manipulovat jenom určitým způsobem. Jo, že já nemůžu s ním strhnout dopředu, dozadu, vyrvat ho, ale on už je. A já s ním takhle kvedlám. A čím vyšší úroveň vědomí, tím vyšší kvedlání, tím větší ten manevrovací prostor. A tohle je pro mě krásný, protože to je něco, co já jsem si sám ověřil a vlastně čím procházím ve svém životě. Kde Vlastně dřív, když mě někdo urazil nebo když jsem se dostal do nějaké situace, tak já jsem reagoval automaticky, protože jsem neměl tu možnost, protože jsem byl v té egoické úrovni vědomí: někdo mě urazil, musím mu to vrátit. A tady nejde jenom o urážky, tady jde vlastně o jakoukoliv životní situaci. Cokoliv vám, kdokoliv řekne, cokoliv se vám kdykoliv děje, tak můžete vybírat. S tisíce možností. Pořád to není svobodná vůle, ale to rozhodnutí je vaše. A teď se pojďme podívat na to úplně nejzajímavější, na to, co jsem vás nalákal v začátku videa. A to je sladění té vaší vůle s boží vůlí. A k tomuhle musíme opustit tu egoickou úroveň. Tu úroveň toho, že vy jste ta oddělená bytost, která se rozhoduje, která se někam plahočí, která je smrtelná, která je oddělená od toho celku. Protože, jak vy moc dobře víte, vy nejste pouze egem, my nejsme pouze tělem, my nejsme naší myslí, my jsme vším. My jsme Bohem, my jsme vědomím, my jsme nekonečném. My jsme přítomným okamžikem, životem samotným. A v tomto přítomném okamžiku, na podúrovni ega, funguje rozhodování. Ale když z této úrovně vystoupíte a dostanete se na úroveň, kde ego mizí, tak tam mizí i pocit svobodné volby. Není tu totiž už ten, kdo by ji měl. Už tady není žádné já, které žije v iluzi nějakého výběru. Už je tady jenom ta jedna energie, to jedno vědomí. Bůh, kterým jsme my v motné podobě. A tady je třeba si uvědomit, co vlastně jako bytost chceme. Jestli chceme být uvězněni ve hře o tom, že se svobodně rozhodujeme a to nás naplňuje, anebo jestli chceme být skutečně svobodní a naplnění a radostní a celiství. Protože to stotožnění s plnou svobodnou vůlí této existence neznamená nic jiného než vystoupení z této egoické role, z tohoto egoického pohledu. Protože my už jsme tím Bohem, my už jsme tím vědomím a vlastně všechno, úplně všechno, co se v tuto chvíli ve světě děje, je naší svobodnou vůlí. Protože tato existence není ničím jiným než manifestací svobodné vůle. Ale my to nejsme schopni vidět, protože jsme zaseklí v té egoické úrovni. V té egoické úrovni toho odděleného organismu, té oddělené bytosti, která něco chce, něco touží, po něčem někam jde, něco si potřebuje splnit, potřebuje si vybírat, potřebuje jít nějakou cestou někam. Přitom celé je to jenom o tom si uvědomit, že už tam jsme, že není potřeba někam jít, že tady nikdy nebyl nikdo, kdo by někam šel. A musíme se prostě očistit tak moc, že přijmeme plně tu svou podstatu toho, že jsme. Já jsem říkal, že je to jednoduchý. A ono to je jednoduchý, ale učinit to není jednoduchý, ale i zároveň to je jednoduchý, protože není tady nikdo, kdo by něco učinil, ale zároveň se musíme rozpomenout na to, že už jsme to učinili. Já vím, že to zní nesmírně složitě, ale vlastně nakonec docházíme k tomu, že největší svobodná vůle, největší svoboda volby je v tom, že se nerozhodujeme, že nevolíme a že vlastně. Jdeme tomu životu z cesty, protože si uvědomujeme, že my jsme tím životem a že tím, že jsme byli v egoickém módu fungování v té oddělené bytosti, tak jsme stáli v cestě té energie, která je námi, která je zároveň vším bytím, vším životem. A to je ta nejvyšší svobodná vůle. To je ta boží vůle, která se manifestuje. Takže pro nás, pokud chceme být plně svobodní a plně autentičtí a mít svobodnou vůli, tak to znamená jenom se tomuto otevřít a nechat to skrze nás proudit. Co si z tohoto videa odnést? Že jako bytosti nemáme svobodnou vůli. Že to, jak naše civilizace, náš svět chápe svobodnou vůli, tak tak to není. Ale není to vůbec na škodu, protože my máme vůli. A díky té vůli, díky použití této vůle, se můžeme posunout jako bytosti k tomu, aby jsme se dostali do souladu s tou boží vůlí, která je tou svobodnou vůlí, po které toužíme, <laughs> Ale nejlepší na tom je, že ta svoboda volby je v tom, že není žádná volba. Ta nejvyšší svoboda je totiž řídit se intuicí, řídit se tím cítěním, které je vlastně manifestací toho Božího v hmotném světě, v našem hmotném těle, manifestací toho vědomí. Tak já vnímám intuici, to, co cítím tím se řídím, tím jedu, nespochybňuji to, tím pádem se vlastně rozhoduji, ale nerozhoduji, protože já nevykonávám rozhodnutí, já nevykovávám ten rozhodovací proces, já jdu za tou intuicí, já jdu za tím proudem života a to je pro mě nejvyšší svobodou a nejvyšší svobodnou vůlí. To, jestli nějak změníme fungování našeho světa, to záleží na tom, jestli si v našem světě uvědomíme, že nejsme jenom egoicky oddělenými bytostmi. Dokud my budeme fungovat v tom oddělení, tady v tom světě, v egoickém oddělení, tak bude platit ty naše zákony, ten náš právní řád a budeme si nést odpovědnost za ta rozhodnutí, která vlastně neděláme. A teď je to tak v pořádku. A já nejsem proto tady, abych teďka loboval za to, aby jsme změnili právní řád, aby jsme, aby jsme, nikoho neodsuzovali. Jo, mě vězení nedávají smysl, to, jak se chováme jako k lidem, co porušují nějaký práva, nedává mi to smysl. Ale nejsem tady od toho, abych tohle napravoval, jsem tady od toho, abych upozornil na to vlastně, na ty rozpory v tom, jak to vnímáme a abych vám ukázal, že když uvidíte někoho, kdo se nějak rozhodl a vám se nebude líbit to rozhodnutí, bude toho možná soudit, tak si uvědomte, co vy děláte a odkud vycházelo to jeho rozhodnutí. A uvědomte si, že ten člověk prostě neměl na výběr. Tak to prostě je, protože kdyby dokázal v té situaci být lepší, tak by byl lepším. Protože každý chce být dobrý, každý chce být tou nejlepší verzí sebe sama. A někdy si je třeba uvědomit, že díky těm různým podmínkám a úrovni vědomí je ta nejlepší verze toho člověka z našeho pohledu, z jiného pohledu, strašně málo. Ale zase, kdo jsme my, abychom to posuzovali? Ale to už by bylo na trošku jiný video. Doufám, že se mi to podařilo předat aspoň trochu srozumitelně. Je to můj pohled vlastně na svobodnou vůli. Snažil jsem se to nějak připravit, nějak to strukturovat, ale stejnak mi vždycky k tomu chodili nějaké další věci. Doufám, že aspoň trošku přehledný to bylo. Moc rád si přečtu váš názor. Napište mi do komentářů, zda s tím souzníte nebo ne, nebo zda to vidíte úplně jinak. A u příštího videa se budu těšit na viděnou. Ahoj.